Samozrejme asi krutý výsledok pre domácich, pretože začiatok zápasu tomu vôbec nenapovedal. Začali sme ideálne, super si vytvoril niekoľko šancí, kde nás podržal golman a asi netreba dlho hovoriť, že rozhodli špeciálne týmy pre silovky, ale musím vyzdvihnúť aj naše oslabenia, kde bola neskutočná obetavosť a samozrejme podporená výborným výkonom golmana. Kolega řekl, my jsme nezačali vůbec špatně, měli jsme tam pár šancí, nedali jsme gól, ale nám dnešní zápas vyloženě prohrál naše nedisciplinovanost. Nevím, jestli to odráží tu situaci, ve které jsme, ale my jsme měli 9 nebo 10 vyloučených. Já mi nevím, jestli jsme 5krát inkasovali, soupeř měl vyloučených 5 nebo 6, my jsme ve vlastním přesilovce byli absolutně bez zubí. Říkám, no, nám to dnešní zápas hrozně ovlivnila naše nedisciplinovanost. Tři hráči byli snad 2krát nebo 3krát vyloučený, 10 vyloučených, to se vůbec nesmí stávat.